Dám zaspívat. From Joe. 16 missed calls from Joe Mama. Čafoko. 16 missed calls. Já si nespívej, ty debila. Oh my god, right now. No way, right now. Ještě nějaká holka. To bych byl jenom dobrý operní pivec. No, tak... Samozřejmě. Skoro dva měsíce bez trávy. To bych já nedal. Prosím, mi to připomíná. O mě ty pek. To sami dál. Pičo, to nadíš. Yeah! To neotvíraj. Jde z dveří. Ten mrt. Tak najde. Pičo, Skyler, ready. Pičo, Elit mi ale. Na mě. Krásně. To dva white. Počkej tohle, že zase ještě někdo jiný, vole. Kolik se sem přeplazil z mrdu. Crack life. A vadí, jsem nikomu nechal free kill. Tak sám sobě. Fight, jedno. Ty jsi na to malej, ty piče. Já jsem dal bez skoku. No jo, to je vončo. To je Mončo Mela Tonča. Mončo Mela Tonča. Special pit vibe. Dead. Se nájdeme nakladně. Piče. Víš, jak se to říká. 16 missed call. I say either. Čau, Kára. Kára, jak se? Nebyl, že Venom abych taky kdyby nedal. Dreamer. To oba dva boxu. Ne. Zajdi další. 22. Dobre, počkej, náboj. Tady se potřeba bys to vyčeloval na chvilku. Jo. Mrdám to. Nemá nic nabitá, aha. Pojď dolů. Tam je noklej. Ten byl někde. Nevíš, já mám pocit, že pedl s ním. Tak super, no. Já mu to víš, že prostě nahoře je týpek, ale prostě spadneš dolů, ale neposlejí do tebe nic. Je to tvoje vina, Takže budu hledám to, ten nokle, kam on si zabral záda. Já si taky myslím, no. A tady tomu jsem taky jenom nechal jedno do píče, jak jo. Do píče. Kreklej. Dole, potřeba se jílám. Kamar, pojď třeba koní, když někoho vybíháš, ty kokote, ježišemaria. Já tě hoří, že mám dám jeden nenáhy. Yeah. Persony jsou proti sobě! Oni nehrajou spolu. No, Mirej, utéč dolů. Já čilu. Ale to už jak rychle byla teďka. Tak mě ty pičo, Izo. Nice. Despidey, dolů a nevydávaj zvuky. Otevři to. Pojď. Nice, nádhera. Kamakáče. Dead. Co refresh, kam on se plazí jak děvka. Malvajs. No, takhle se taky plazí přijde. Jsem moc na refresh, no. Pod tebou ještě dám. A vím, to je solo a duo, myslím. U mě. To vyháj. Tamo. To jde. Teď úplně dolů. Nice. Tady je moc věcí, kámo. 30? Jedno. Já mám dvě SMGčka zlatý. Kubok. Dat. Odměna to jde? Odměna, mám čína dírka. To tvoje SMGčka nebo se můžu vzít? Vem všechno, já mám všechno. Můžeš pleše. Jo, já si dám big a beru já.
Čau to, takhle se mi to páčí, ale... Čau, ani dal tu parchu. Se někdo replesal zeď? No, zvrk, kamo, persi. Dobra. Callu edit dementa. Já jsem se toho nevšiml. Můžem pednout, jestli chceš. Nebo no. Jít Spidermana zkusit. Ani do vás se dopíče. Nevím, jako se tam dá hlavně další duo totiž. Ucekaj, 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 ucekaj. Kraklej. Bacha, bacha, záda. Další duo, persi, další duo. Pojď za mnou, pojď za mnou. Tam, přímo tam je, jo. 120. Dead. Okay, hey, wait, wait. Potřeba bych dál finish. Zad. Nice, nice. Harčele, harčele. Máš biga? Máme těch 6 splashů, dole je big ještě. Pro něho skoč. Jak jsem dal z těch splash, jak je big. Jo. Toto je dole tipce, já jsem na splash. Je nahej, tak se refresh rovnou. Dáme, to víš? Cracklaj, oba nahej. Healu se, healu se. Jo. Dropil si healy, kundy. Já spravuji z vrchu. Pravo, pozor. Nice. Já, já. Dát. To byl zajímavý fight. Au, a nikdo nestříjá, nevím s kama. Zašel v tom, myslím, jo. Jo, z vrchu. Jsem měl back. Chceš tam pednal? To nejde, Matuno, já jsem hater, chápeš to? Ty malej kokota. Víš, to je píčus. Já dostám z toho stran. Dobrý, ale já budu dát. Já pedu na ten hyper si. Tak nepedu, no. A jedno, to tebou. Já jsem pednul, já nemůžu do píči, já budu dead, když se otočím. Pedu jsem pryč. Jo, však jo. Mě pedu ještě vele z kopce. Tam je nakle, tam je nakle, u toho pedu. Tak tam jdem, vole. Však jo. Sorry. Já mi šel stát s tvojí matky a tvojí to být dětku, no. To si uděláš. Já nevím, že jsi ještě retard. Dead. Ty. To je další, jo? Bacha další, jde, jo. Tam jeden back. Takhle je skoro jeden. Biga. Počkej, dám si biga. Já to jenom prašnu. Jo, to spolu na lovu. To dva. Zas snipe high. Cracklaj, bye. Oba crackly, oba crackly. Pustí pozor na high. Pomoc. O, oh, pičo. Dobrý, musíš zajevat. Já vím, ale já mám taky white. Dead. Nice. Počkej. Do. Dead. Nice. Okay, last kundy na tom HS, no. Poslední, zmrdí. Beru korunku, volá na styl. Padu. Mu chci dát hlavu. Jo, nepíkne ten kund. Za 100. Kámo, chilluj. Za 60. Chilluju. Minus to padá, jo, fotbalistka. Prašruji, já jsem gečkem. Pernou někam. Na ti dolů. To jsou, aha, obě dvě sola jsou. Len dolů, kousek od toho pedu, landla. Jde, moc mi marknu. Tady starý. Tam je jako. Já. Dobré, jdu. Mačo? Šrek vyházeli temi a lívnul. Ty pičo, tak to je na ta 30 kilovka, či? No. 29 bude. Kolik máš? 15. Jajks. Tak range. Už nahraješ od gany, já mám přes tebe. Mohli mám mít 30 kilů, ale tohle se stalo. Takzvaně. Já nikde nevidím, ale že musím být tě...
U toho shift, nebo já nevím, jak jenom kere. Nevím. Že teoreticky je tam na té druhé straně toho kopce někdo. Nebo někde za stromem asi. Je tady u mě. Je to bugla. Pusti tady. Já jsem healovat. To by je to, co se mi stalo. Kde jako kurva je? Tady byl u mě. A já už nevidím. No scope. Tak si bíjak kopat. A GG, prý.